Tečna ke kružnici. Můžete se setkat se dvěma uh, druhý zadání. Za prvé, uh, to jednodušší, když máte bod, kterým má procházet tečna přímo na té kružnici, to je úplně jednoduchoučky. A druhý typ je, když je ten bod, kterým má procházet tečna mimo tu kružnici vně té kružnice. Jo? Takže ukážeme si nejdřív ten první. Pokud chcete udělat tečnu ke kružnici, uh, spojíte střed s tím bodem, kterým má procházet. Ta tečna, Tím jsme se tady narysovali vlastně poloměr té kružnice. A teď je to úplně jednoduchoučky uděláme na ní kolmici. Tečná je kolmice na průměr, na poloměr. Jo? Takže rysku na tu spojnici, co jsem tam udělala. Udělám čáru a to je tečna. Tady musí být pravý úhel, aby to byla tečna. Hotovo, jednoduché. Tak, ale co je těžší, je narýsovat tečnu ke kružnici, pokud je ten bod mimo tu kružnici. Tam se to rýsuje, aby jsme tam dostali ten pravý úhel, tak se to tam rýsuje pomocí táletově kružnice. Teď jak to udělat? Jako první krok spojíte zase střed s tím bodem. Tady se postupuje obdobně jako u toho prvního typu, takže spojím střed a ten bod, kterým chci, aby mi procházela, procházely ty tečny. A teď musíme narysovat taletovou kružnici. Taletová kružnice je kružnice nad nějakým průměrem, momentálně tady nad uh, úsečkou SA. A já když tady tu taletovou kružnici udělám, tak potom kterýkoliv bod, který já tam zvolím, a spojím ho s tím S a A, tak mi vytvoří pravou lí V tom trojuhelníku bude pravý úhel a to já právě potřebuju. Jo? Takže, jak udělám kružnici? Potřebuju najít nejdřív střed tady té úsečky. Otevřu kružítko, aby bylo o trochu víc než je půlka od oka. A dělám si tady takový ty pomocní obloučky. V podstatě dělám osu úsečky. To umíme. Tak najdeme střed, já to tam nebudu rysat ani celý, jenom se opravdu označím ten střed té úsečky a odsud já budu dělat tu taletovou kružnici, takže tam teď, když zapíchnu, pardon, tam teď, když zapíchnu to kružítko a otevřu to kružítko tak, aby mi procházelo přímo tím S, tak mi musí projít i Ačkem, protože tohle, to, co jsem tady předtím našla, byl střed. A teď tady udělám tu taletovou kružnici, a on mi, ta taletová kružnice mi tady najde dva body. Tady je jeden bod, já ho tam takhle trošku označím, abyste ho viděli. T1. A tady je druhý bod, T2. To jsou vlastně body dotyku, kde se bude ta tečna dotýkat té kružnice. Zároveň to splňuje tu podmínku, že já, když bych si to tady spojila, tak dostanu pravou trojúhelník, protože ta letová kružnice dělá to, že jakýkoliv bod, který potom na té kružnice leží a spojí se s tím SAA, tak tam vytvoří pravý úhel. Tom a to je ten pravý úhel, který já jsem si tady rýsovala předtím. Jo? Já když bych to tady spojila, to ST, tak dostanu uh, poloměr a na něj, když udělám kolmici na ten poloměr, tak dostanu tu tečnu. To je to, co jsem dělala tady. Já jsem si teď vlastně našla tady ten bod, který jsme vám předtím zadali. Vy ale tam nemusíte dělat žádný pravý úhel, stačí vám teď, když spojíte, když máte ty body dotyku, stačí, když spojíte bod. A máme první tečnu a samozřejmě tady ještě druhá spojíme t2 a a, a máme druhou tečnu ke kružnici tak.